Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic nestojí. Malý jak brouček, silný jak medvěd. Malý traktůrek už jede. A Standa je jeho kamarád, se Standou jezdí rád. Malý traktůrek už jede. Nejlepší farma roku. Čas vyrazit, dnes toho máme hodně na práci. Musíme zorat prostřední pole, opravit vrata na horním a nakrmit ovce, takže jdeme na to. Dobré ráno, Hugo. Brzdy pořád za tuhle? To by mohlo být tím. Brždění mi nějak nejde. Co tě sem přivádí tak brzy ráno? Řekl jsem si, jestli nebudeš potřebovat pomoc s přípravami na soutěž o farmu roku. Stando, neříkej mi, že jsi o tom nevěděl. Fotograf přijde už dneska. Já jsem na to dočista zapomněl. No, co se dá dělat? Budou muset farmu vyfotit tak, jak je. Ale Stando, máš rozbitý okap. A koukni na ten nepořádek. Promiň, Bobe, ty ujdeš. No, možná to tu je trochu neupravené, ale je to farma, Hugo. No a farmy přece takhle někdy vypadají. Jsem si jistý, že farma pana Jonáše takhle nevypadá. Co pak nemáš nic na práci, Hugo? No, takže to beru tak, že o mou pomoc nestojíš. Ne, díky, Hugo, ale je to od tebe hezké. Zkusím si pospíšit a vrátit se, jak jen to bude možné. Opatrně, tolik zase nespěcháme. Krásné, naprosto překrásné. Modráku si perfektním příkladem toho, jak má traktor vypadat. Jsem si jistý, že soutěž o farmu roku vyhrajeme, jen se podívej. Ještě to zkontroluju tady, ujistím se, že jsou pruhy na trávníku rovné. Ne, to snad ne, to se mi zdá. Teď zavřu oči a napočítám do 3 a pak to navždycky zmizí. 1, 2, 3. Je to skutečné? Nezdálo se mi to? Opravdu ta nestvůrnost stojí před mými vraty. Kdo tohle mohl udělat? A to je hrůza! To je hrůza! S touhle hromadou šrotu před domem tu soutěž už přece nikdy v životě nemůžu vyhrát. Kde ten táta jenom může být? Už brzy budeme otevírat. O, tati, co se ti stalo? No, taková výhodná koupě. Krásné staré auto. No, zas tak krásné, ne, ale mohlo by být. No, a kde je? No ano, kde je, to je dobrá otázka. Nejede. Snažil jsem se ho odtlačit, ale nešlo to, tak tam zůstalo. Myslel jsem, že bychom pro něj zajeli. Další vrak. Tati, co si to zase koupil? Hele, já teď nemůžu. Čekám, že každou chvilku přijede cisterna. Zajedeme tam později. Už vím, co se tu děje. Standa se snaží překazit mou šanci na vítězství v soutěži o nejlepší farmu. Tahle hra se dá hrát i ve 2. Ale jeď opatrně, traktůrku. Vím, že se honíš, abychom to stihli, ale... No, zpomal. To zní jako Hugo. Hugo, pozor na mámino prádlo. Hugo, jsi v pořádku? Dobré ráno, Aničko. Omlouvám se za to prádlo. Kde pak mám čepici? Měl jsem ji na hlavě. Na trpaslíkovi. Aničko, víš o tom, že v novinách vyhlásili soutěž o nejlepší farmu? Doufám, že vyhraje Standa. No, na jeho farmě je pár takových drobných nedostatků a Standa toho teď má hodně na práci. Tak jsem si říkal, že bychom mu tam mohli jako překvapení uklidit, aby tu soutěž vyhrál. To je skvělý nápad. Řeknu to mamce, vytáhnu Romana z postele a sejdeme se tam. Co ty na to?
Jo, pryč s tím. Tohle Standu naučí, co modráku? To teprve uvidíš. Dobrá práce. No jo. Já vím, že pospícháš. Myslím, že takhle to bude dobré. Do toho jedeme. Fuj, to smrdí. Smrdí to jako tvoje ponožky. Odkud se to tu vzalo? Ránu to tu ještě nebylo. Vezmu kolečko. A také nějaké kolíčky na nos. Takhle tu soutěž o nejlepší farmu roku Standa nikdy nevyhraje. Koukněte se na to. Stejně tak můžeme odsunout i ten vrak a já vím přesně kam. Teď opatrně. Dobře, modráku. Jedeme. Bude nám trvat věčnost tohle odvozit. A ještě to tak smrdí. Kdybych tak věděl, odkud se tohle vzalo. Krásný den. Mám nakvap. Mějte se. Co se to tu děje? Co má tohle znamenat? Jak se sem dostal ten starý vrak? Co jste mi to udělali s mojí farmou? My neudělali nic. Chtěli jsme to tu uklidit a... Uklidit? A co je tohle? Není to naše chyba, Stando. Víš, chtěli jsme... Co je to za zápach? No, na mě nekoukej. To je tohle. Co se to tu děje? Jenom se uklidni, Stando. Vysvětlíme ti to. Teda doufám. Je pryč. Nechal jsem ho určitě tady. Jsi si jistý, tati? Olej. Vidíš? To auto tu bylo. Tady teď nemůžete stát. Čekám každou chvíli fotografa z místních novin. Neviděl jste mé auto? Tvé auto? Ano, ošumtěle vypadající věc, kterou jsem tu nechal. Přímo tady. Jemine, Viděl jste ho? Jemine. Co pak je? Nevypadáte moc dobře, nechcete sklenici vody? Jemine. Udělal jsem špatnou věc. Právě jsme se chystali odklidit tu hromadu, no víš čeho, tu hromadu. Kompostu. Ano, kompostu. A zrovna jsme ji začali odklízet, když tom najednou přišel pan Jonáš a jako by nic ti tady složil to auto. Tak tomu nerozumím. Proč by pan Jonáš dělal takovouhle věc? Takže ty jsi ho nepožádal? Požádal ho? K čemu bych měl chtít hromadu... Kompostu. Přesně. K čemu bych chtěl hromadu kompostu a starý vrak na svém prázdném dvoře? Zdravíčko ve spolek, jsem Víťa Pisálek z našeho deníku. Ne, tak tohle tu ještě scházelo. Jaká to ale nádherná farma má svého ducha a... kompost! Ano, pochopitelně. A to je úžasné a podívejme tady, jaký hezký traktor a v takovém stavu. Takhle jsem si přesně představoval, jak by měla vypadat farma roku, rušná farmička mající ducha a zapojující se do dění. Tady jsi. Stando, stal se mi asi ten nejstrašnější omyl v životě. Víš, já... Omlouvám se, ale uhněte mi ze záběru, ten nablízkaný traktor se mi nehodí do kompozice, kterou vytvářím. Nejlepší farma roku nemůže být nablízkaná. Ne, ale... Pan Jonáš. Můžeme prosím na slovíčko? Ano. Někdo tu totiž bude muset uklidit všechen ten nepořádek. To máš pravdu, tedy vlastně, ano. Myslíš mě? Samozřejmě. To je to nejmenší. Všichni ještě jednou, teď prosím úsměv. Možná, že nejsi nejčistší červený traktůrku, ale jsi ten nejlepší. V českém znění Michal Michálek, Eva Miláčková, Pavel Vondrák, Zuzana Skalická, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík a další. Překlad Jakub Mašek, Petra Martincová, zvuk Jan Neskusil, produkce Helena Bendová, dialogy a režie Daniel Tůma.
Českou verzi pro KM Records v DV agentuře SRO vyrobila společnost 24snails.com SRO v roce 2007.